Mě netoč. Já tě netočím. No, proto. Kam jdeš, Slavčo? No, Láďo. Člověče. Prdele, prej. Ne, tlupa. Provomávej průvod. Vy jste byli, víc, ale vy s Mírou Spí. Ona volá, že pro ně máme přijet, tak už nemůže spát. Jde na operaci. Někdo toho, aby ho nepřejelo. Provoz tady ho máte. Paní vůbec zima, už nesázejte kytičky. Pojďte to potla mě, Jerry! Máďa ho snáší nebo co? Papíle hra! Nazdar, Dero. Tady víš, co je trénovat? Ven dole, nebreč, nebreč. Pošlem vám to mailem, no. Brate, noha, Jero! Jo, já jsem všeho opatrně, jo? Já bych neprozděl kretrou, tak. Perle mě dej! Počkej, na běle hra! Papíle hra! Ty, nebo při se moc, nebo se nevrátí. Na běle hra! Dobrý, já už Jo, jak jste nahráli, už to je mluvený, vole. to je, bolí to? Ohni, vole! Jsi tam, vole, natočený. Já jo. Jo. Ale to pojem je to. Tamhle natoč ten bordel, co tam Vláďo vyváží. Hele, Martine, natoč ten bordel tamhle. Jo, já to natočím. Ale pak si pošlem na město. Ale pojď tu hruzu počít, jak má. Ty vole, Jera se vejde. Včera jsem zdali za toho, víš, právě. To je dobrý. Pachabát. Jeden je jasný. Já nevím, že nej. Je to na mě, ale už je to stejně ztracený. No jasný. Teď mám stát tady. No záleží kam tě spoluvráč. Kde mám stát, no? Půjď tam. Díky. Hej! Tam! Jo. Tripa, jo. Co myslíš, že se tam budeš mě dát? No. Jasný. Říkám, baba u kuchyně a možná trakce ještě. Takže přikročíme k vyhlášení dnešního turnaje. Ve 4 hrách. Po skončení posledního zápasu je pořadí následující. Na 6. místě Tomáš Vohner, Petr Kapoun. My jsme je včera čekali úplně někde jinde. Tím Kapoun. Díky, Stropo. Dobrý jsme byli. Na 4. místě se umístili Láďa Jedlička a Vlasta Blažek. Velký slováky. Tak co, bylo to chlupově nebo? Chlupově, no. No, děkuji ti.
Tak a místa na stupních vítězů zaujali 3. místo Míra Kučera, Řeťa Hudec. Míra obhájil. To se musí mít, No, tady mám ruku, díky. Koukej se, on to padá. Taky to mám obráceně. Na druhém místě se umístili Pavel Kapou na Petr Adámek. Velké překvapení, Ada na stupních vítězů. Pane Kučera, otočte si medaili. Otočit, tak. Je to tak. Ne. Áda, ne, na sety rozhodli. Sety zabouští, tak jsou blízký. K čemu tam byly ty sety? Opravdu blahopřeješ. Opravdu děkuji. A jako první místo. Intim si chystá pro sebe, jo? Kam než, vole? Gratuluju. Jo, Martin, stejně velké. Já vybočím trošku. Je teda divný. Dlouho očekávaný okamžik nastává. Přistoupíme k vyhlášení ligy. Mám tu 2 ceny ještě z loňského roku. Je to Kanár roku, získává hráč Stejskal, bohužel není přítomen. Dáme dodatečně. Další cena, hráč Chládek, Kašpar roku. Přítomen je, cena taky. Pojďeno, nebuď línej. Dej to hlavo, tak. Maskot do příště. Ale tady říkal tátu, já to viděl. Přistoupíme k letošnímu roku, byla vyhlášená typovací soutěž. Nejlíp teda zabodoval překvapení nováček soutěže, hráč Blažek, první 4 místa naprosto přesně. Cena je taky zajímavá. Víno 7 let staré, to si pošmákne nebo ho vyleje. Gratuluju. Uvidíš. Uvidíš. Dej vědět. Ty pliga, ty vole, já jsem. Další cena, Kanár roku 2003, hráč Blažek. Gratuluju, krásná cena, vyrobila Hana Mlynářová. Dek, prosil bych ho, aby si došel pro novou občanku, zabiják Žera. Jo, Žero, takže od příště znovu občankou, jo? Zabiják tam mám, vole. Jo, ty budeš mít pracky. Máš smůlu, nedostanou nic? Nejseš vlastně poslední. Krásný. To je motivující vlastně. Prosím oceněný, už by toho měl moc. Já mám smůlu na ty... Dává místo, Peťa Kapoun. Máš, klikuje si za mnou. Osmé místo, tož to jsou já. Sedmé místo, Tomáš Vohner. Vždycky
vole. Ty jsi nedal žádnou cenu. Já nepodvádím. Já nejsem Eda. Nesmíme. Já už. Čo? Aby si to příští rok líp spočítal. Díky. Už se připravuje, že? Pozor. 4. místo, velký překvapení ligy, dal do toho všecko, udělal smůlu, opět 3. Ale aspoň se nám požer na žák. Tady máš, aby si škrtnul. Pěkný. Příští rok to dopadne. To bude činčák, hru nohama, že půjde domů. Takový sportovní úspěch, vole, tolik věcí. No, ty neskoupil. 3. místo, Pavel Cihlář, bohužel není přítomen. Dodatečně přidáme. Tam dáme čaru. Dáme aspoň ceny na stupínek. Podej mu Pavlovi ruku. 20krát 4. místo. Konečně se dostal na bednu. Václav Denák. Opravdu všem děkuji. To je moje, to je všechno moje. Opravdu jsem šťastný. Děkuji rodině. Hele, tej krabice a tvoje manželka nebude moc časná. Já si nechám ve sklepě. A velký překvapení soutěže. Bohužel je to i zklamání, že to není nikdo jiný. Ale je to on, mistr Laďa, jo! To bych si nebrala, vy jste místo. Zavolný ruce, Láďa. To bylo lehčí. Bacha na menickus. Vypadá to jako, že mistr Laďa, jo, oproti těm dalším má malou cenu, ale za to je to krásná cena. Hodina bowlingu a pozvání ke stolu za 300 korun do bowling Radava. Jo!